Tak já bych se vás chtěla na úvod zeptat, abychom zasadili tady tu přednášku do nějakého rámce, co je vůbec cukrovka? Slyšíme tam to slovo cukr. Od čeho vlastně to slovo cukr je v té cukrovce? Co to je ta cukrovka za chorobu? Zvýšená hladina cukru v krvi a v moči. Výborně, ano, je to zvýšená hladina cukru v krvi a posléze se dostává ten cukr i do moče. Jaké známe vůbec typy cukrovky? Tady máte napsáno cukrovky druhého typu, ono jich je asi víc teda. Dvě. Minimálně dva. Celkem jsou čtyři skupiny celkem cukrovky. Ten první typ cukrovky se vyskytuje především u dětí a jedná se vlastně o autoimunitní zánět, kdy tělo začne produkovat protilátky, kterými ničí beta buňky, které produkují inzulín. A tím dochází k nedostatečné sekreci inzulínu, k nedostatečnému vyplavování inzulínu. A postupně může ta sekrece, to vyplavování inzulínu úplně ustat a tito lidé jsou vlastně celý život doživotně závislí na inzulínu. Dříve tyto děti umíraly, od vynálezu inzulínu žijí, ale doživotně se musí aplikovat inzulín. Tak to máme cukrovku prvního typu, která většinou propuká už v dětství, i když může vzniknout i v dospělosti. Cukrovka druhého typu naopak vzniká typicky v dospělosti, typicky až po 40. roku věku a většinou nepřichází sama. Většinou se rozvíjí roky, celá desetiletí a jejímu rozvoji předchází nadváha, obezita a postupně i rozvoj takzvaného metabolického syndromu. Věděli byste někdo, co o tom se dneska hodně mluví, co to je metabolický syndrom? Že nějak tělo špatně hospodáří s některými, třeba tady s tím cukrem. Aha, tak jeden příznak toho metabolického syndromu je doopravdy zvýšený cukr v krvi, ale kromě toho cukru a kromě zvýšeného obvodu pasu, který patří do té nadváhy a obezity, tam jsou ještě další příznaky, a sice zvýšený krevní tlak a porucha krevních lipidů. Tuky v krvi je taky porušená jejich rovnováha. Takže tady ty všechny příznaky dohromady, těm se říká metabolický syndrom. A typicky ten rozvoj cukrovky druhého typu probíhá tak, že nejdřív začíná nadváha, eventuálně obezita, přidružují se některé ty příznaky toho metabolického syndromu, a trvá roky až desetiletí, než se projeví ta cukrovka toho druhého typu. A ta se teda projeví tou zvýšenou hladinou krevního cukru v krvi. Čeho chceme dosáhnout pomocí té diety u cukrovky? Čeho chceme dosáhnout primárně? Snížení hladiny cukru. Určitě chceme, abychom snížili hladinu toho krevního cukru. Čeho dál potřebujeme dosáhnout, když máme cukrovku? Zlepšit funkci slinivky. Zlepšit funkci slinivky, výborně. Když máme u cukrovky druhého typu tu nadváhu, tak bychom chtěli trochu zhubnout, to je další cíl. Jaký je další cíl takové diety? Výborně, snížit cholesterol, ta nerovnováha těch tuků, která je v krvi, tak tu potřebujeme taky ovlivnit. A pokud možno dosáhnout toho, abychom zminimalizovali riziko, nebo alespoň oddálili ty pozdní komplikace cukrovky. Mluví se o akutních komplikacích cukrovky, to znamená, že teď hned můžu mít buď vysoký nebo nízký cukr, ale je to teďka aktuálně, teď to vyřeším, buď se najím, nebo si píchnu inzulín, nebo to nějak řeším, tak to je akutní komplikace cukrovky. A pak jsou chronické komplikace cukrovky, ke kterým dochází po dlouhé roky až desetiletí průběhu té cukrovky. A věděli byste, jaké jsou typické komplikace cukrovky? Diabetická noha. Výborně, diabetická noha. Dochází ke špatnému prokrvení distálních částí dolních končetin, ke zhoršené i citlivosti těch dolních končetin. Člověk je náchylnější k tomu, že když například se poraní, tak vůbec to necítí. Potom se tam tím pádem snadněji rozvine zánět a ty dolní končetiny jsou špatně prokrvené. Tak, jaké máme další komplikace cukrovky? Zhoršení zraku. Výborně, tomu se říká diabetická retinopatie odborně. Je to vlastně ucpávání drobných cév na pozadí našeho oka a může dojít postupně až k oslepnutí. Tak to máme už dvě komplikace. Jaké máme další?
poškození ledvin, výborně, které vede postupně k závislosti na dialýze. Tak, to jste toho vymysleli hodně, jste bezvadní. Zkuste ještě zapřemýšlet, co je častěji u diabetiků než u běžné populace. Ischemická choroba srdeční, výborně. Obecně všechny velké cévy, nejsou to jenom malé cévy, které jsou postiženy, ale i ty velké cévy, které jsou i u normálních dospělých postiženy do jisté míry aterosklerózou, těmi plaky, které se nám ukládají v cévách, tak ale diabetici jsou daleko náchylnější k tomu, aby ta ateroskleróza pokračovala rychleji než u běžné populace. Takže cílem té diety je všechno to, co jsme si řekli, plus minimalizovat nebo alespoň oddálit ty pozdní komplikace. Vy jste bezvadní, že jste v podstatě dali dohromady všechny ty součásti, tak jak se v dnešní době doporučuje ta diabetická dieta. Takže úplně klíčové je omezení kalorického příjmu, tak aby docházelo k hubnutí, to je první. V dalším bodu je omezení sacharidů, cukrů. Jak se toho dosahuje v tom běžném diabetickém jídelníčku? Jak dosahujeme toho omezení příjmu cukrů? Výborně. Vynechání těch jednoduchých cukrů, vynechání sladkostí. A jak je to potom třeba, když máte brambory, rýži? Jak tam počítáte ten obsah cukrů? Jak měříte ho nějak? Taky se to má omezit. Tam jsou nějaké jednotky chlebové nebo něco, na které... Tak, přesně. Jsou v podstatě jednotky, na které se to přepočítává a v ideálním případě jako velmi ukázněný diabetik jako by se měl i odvažovat ta jídla, aspoň do té doby, než má potom nějakou představu, kolik to je asi sacharidů. Zvlášť, když si píchá inzulín, tak potom potřebuje odhadnout, kolik jednotek inzulínu si aplikovat. No a jak dosahujeme toho omezení množství tuků v potravě, zvláště cholesterolu? Jak toho dosáhneme v jídelníčku? Omezení příjmu cholesterolu. Omezení živočišných tuků, výborně. Ta klasicky doporučovaná diabetická dieta je relativně benevolentní. Její součástí je maso i sýry, ale v podstatě omezuje hlavně porce. Takže omezí množství brambor, které si dáte třeba k tomu libovému masu a omezí vám i množství toho masa. Takže v zásadě se dá říct, že dosahuje toho snížení toho kalorického příjmu snížením množství porcí. K čemu to může vést, když jíte menší porce? Jaké je zde nebezpečí? Výhoda je, že doopravdy nemusíte nějak radikálně měnit ten svůj jídelníček. To je jistě výhoda. Neděláte žádné velké změny. Všechno, co se po vás chce, je jako trochu ubrat. Jíst toho trochu méně. A v čem může být úskalí? Často ti lidé bojují s pocity hladu, nenají se dosyta, což vede k tomu, že samozřejmě se potom často nají těch nejnevhodnějších věcí, zkrátka co mají po ruce. Tak to může být zásadní úskalí, na čem může ztroskotat dodržování tady té diabetické diety. No a vy jste dneska přišli na přednášku o vegetariánské stravě. Co má společného ta vegetariánská strava s tou konvenční diabetickou dietou a v čem se naopak liší? Tak společné mají ty obě dvě diety to, že i vegetariánská strava dosahuje vlastně snížení toho energetického příjmu, ale dosahuje toho jiným způsobem než ta klasicky doporučovaná dieta. Ta klasicky doporučovaná diabetická dieta pracuje s omezením množství porcí, a vegetariánská strava pracuje s kompletním přeskládáním jídelníčku. Takže ze začátku to vyžaduje podstatně větší investici ze strany pacienta, ze strany člověka, který chce na takovou stravu přejít.
Musí získat informace, jak ten jídelníček má být poskládaný, musí se naučit připravovat úplně nová jídla, která doposud nepřipravoval, vůbec se v tom nevyzná, musí se vyznat najednou v obchodech, v těch sekcích, jako kam vůbec nechodil, v regálech s luštěninami, s obilovin, tak je to poměrně hodně dovedností, které se člověk musí naučit a kompletně přeskládat ten jídelníček, než jak byl zvyklý. Takže to je možná trochu nevýhoda, počáteční investice nutná. Na druhou stranu velká výhoda je, že člověk může jíst doopravdy dosyta té vegetariánské stravy a nemá pocit hladu. Takže ta vegetariánská strava vlastně dosahuje snížení toho energetického příjmu pomocí kompletní změny složení toho jídelníčku, ale nikoli omezováním množství porcí nebo omezováním velikosti porcí. Tak a my se podíváme v dnešní přednášce jednak na observační studie. To je takový odborný termín, ale co to znamená? Observovat znamená tak jako ty hvězdáři pozorovat. Jsou to studie, které jenom pozorují rozdíly mezi lidmi. Dívají se na to, aniž by měli nějaké ambice měnit zvyklosti lidí, tak se jenom dívají a pozorují. Mají vegetariáni nižší riziko, že se u nich rozvine cukrovka, než nevegetariáni? Studie ukazují, že mají a mají to riziko asi poloviční, až 2,5x nižší než běžná populace. Lidé, kteří dlouhodobě jsou vegetariány, tak je u nich 2x až 2,5x nižší riziko rozvinutí cukrovky než u běžné populace. Tyto studie sledovaly ten výskyt cukrovky různými způsoby. Ta první studie sledovala velké množství lidí, přes 60 000 lidí. A vidíte, že relativní riziko, že člověk dostane cukrovku, je u nevegetariánů 7,6%. To je riziko u běžné populace. U laktoovegetariánů je to riziko 3,2%, tedy méně než poloviční, a u veganů, tedy u vegetariánů, kteří úplně vynechávají všechny mléčné výrobky i vajíčka, tak je to riziko nejmenší 2,9%. No a druhá studie, která je zde ukázána, byla taky na velkém souboru lidí, bylo to celkem 26 000 lidí, a jednak dělali mezi těmi lidmi dotazníky, jestli jako typu máte cukrovku, zjistil se u vás někdy vyšší cukr, a teď to prostě zaškrtávali těmi dotazníky, ale plus ty lidi sledovali dlouhou dobu a když někdo z toho sledovaného vzorku zemřel, tak dělali také pitvy. Takže vlastně zjistili i doposud nepoznanou cukrovku. Takže tyto dvě metody se potom srovnaly a zjistila se ta čísla, která říkám, že riziko cukrovky u vegetariánů je 2 až 2,5x nižší než u běžné populace. Jak to vypadá, když člověk, který doposud jedl maso, tak ho najednou převedeme na vegetariánskou stravu? Jaký to bude mít vliv u člověka s cukrovkou? Tak my jsme se dívali do literatury a zjistili jsme, že literatura uvádí, že vegetariánská strava vede k většímu váhovému úbytku a také poklesu krevního cukru na lačno, více než ta konvenční diabetická dieta, a vede také k většímu zlepšení těch krevních lipidů. Zkrátka HbA1c, to je glikovaný hemoglobín, a reprezentuje vlastně takovou dlouhodobou hodnotu. Řekne nám v podstatě takový, jak se asi pohybuje krevní cukr za poslední 3 měsíce. No a dále ty studie ukázaly, že vegetariánská strava oproti konvenční diabetické dietě vede k většímu snížení diabetické medikace. Ti lidé, u nich bylo možné s nás vysadit medikaci, než když dodržovali běžně doporučovanou diabetickou dietu. To nás vedlo k tomu, že jsme si řekli, že takovou studii chceme taky udělat a že se chceme zaměřit na mechanismy účinku. Zajímalo nás, jestli se u cukrovky zlepší inzulinová rezistence. Vy víte, že v počátcích choroby hlavně není problém v tom, že by inzulínu bylo nedostatek. Člověk si toho inzulínu produkuje dostatek, někdy i nadbytek. Nicméně problém je v citlivosti těch cílových tkání. Sval, tuková tkání, játra.
všechny mají vlastně sníženou citlivost vůči tomu produkovanému inzulínu. A v tom je ta primární porucha u cukrovky druhého typu. Ta inzulínová rezistence se dá změřit. Ta metoda se jmenuje glykemický klemp. Trvá to asi 3 hodiny v laboratoři. Někteří z vás jste ho zažili. A můžeme vlastně objektivně změřit tu míru té inzulinové rezistence. Dále jsme sledovali ještě další parametry. Samozřejmě jsme pacienty zvážili. Ta naše studie trvala celkem 6 měsíců. První 3 měsíce dodržovala jak vegetariánská skupina, tak ta s tou klasicky doporučovanou diabetickou dietou, tedy skupina kontrolní, tak obě dvě skupiny ty první 3 měsíce dodržovaly pouze dietu. A v dalších 3 měsících jsme přidali ještě k dietě cvičení. 3x týdně aerobní pohyb asi hodinu, takže 3 hodiny týdně to bylo. No a vidíte, že už během té dietní intervence, během té diety samotné, došlo k většímu hmotnostnímu úbytku v experimentální skupině. To Ečko je ta experimentální skupina, která dodržovala vegetariánskou stravu, Káčko je skupina kontrolní. Ten váhový úbytek, ten rozdíl byl obrovský. Průměrný hmotnostní úbytek byl 6,2 kg v té experimentální skupině, která dodržovala vegetariánskou stravu, a 3,2 kg v té skupině kontrolní. Během toho cvičebního programu byste čekali asi, že zhubnou ještě více, nicméně zvažte, že to byli většinou lidé se sedavým způsobem zaměstnání, kteří nebyli zvyklí se pohybovat, takže u nich docházelo i k nabývání svalové hmoty, takže ten hmotnostní úbytek není takhle jasně vyjádřen. Nicméně sledovali jsme množství viscerálního tuku. Viscerální tuk je tuk, který je hluboce uložený kolem orgánů a dokonce i v orgánech, kolem té naší břišní krajiny. Ale je to po odečtení toho tuku, který máme v podkoží. To jsme sledovali pomocí magnetické rezonance. Tam máme možnost prostě odečíst úplně ten tuk v tom podkoží a zjistit přesně objem toho tuku, který je kolem orgánů. No a zase vidíte, že již během těch prvních 3 měsíců diety byl pokles toho hluboce uloženého tuku 2x ve skupině vegetariánské a došlo, byl tam ještě trend k dalšímu poklesu během cvičebního programu. Zatímco ve skupině kontrolní už žádné snižování toho hluboce uloženého tuku během cvičení tam nedošlo. Ta inzulinová rezistence, kterou jsme měřili pomocí toho klempu, se v prvních 3 měsících zlepšila. Tady to je vlastně míra inzulinové citlivosti, takže to je opak té rezistence, takže ta rezistence se zlepšila srovnatelně v obou skupinách. To je možná trochu překvapivý výsledek, zvláště pro nás to bylo trochu zklamání, protože jsme čekali větší rozdíl mezi skupinami. Ale představte si, že jsme snížili léky na cukrovku u 43% pacientů v té vegetariánské skupině. U skoro poloviny jsme snížili léky a u některých naprosto razantně, u některých na třetinu třeba. Takže trochu tam máme zavádějící faktor. My jsme vlastně výrazně víc zlepšili tu vegetariánskou skupinu a to se nedá už potom zohlednit. Ty léky samozřejmě mají také vliv i na tu inzulinovou rezistenci, takže tady to vlastně je to velmi dobrý výsledek pro tu vegetariánskou skupinu, že ta rezistence se zlepšila srovnatelně s kontrolní, přestože téměř u poloviny z nich jsme snižovali léky na cukrovku oproti pouze 5% ve skupině kontrolní. Ale i v té inzulinové rezistenci se potom rozdíl mezi skupinami rozevřel během toho cvičebního programu, a to ve prospěch té vegetariánské skupiny. Další parametry, které jsme sledovali, byly markery oxidačního stresu. Oxidační stres, o tom se dneska zase hodně mluví. Co to je ten oxidační stres? Volné kyslíkové radikály. Co o tom víte? Řekněte, oxidační stres, volné kyslíkové radikály. V dnešní době se hodně mluví o tom, že oxidační stres je v podstatě zodpovědný jednak za vznik komplikací u cukrovky, ale také za všechny
choroby, které jsou takzvaně spojeny se stárnutím, jako je Alzheimerova demence, kardiovaskulární choroby, rakovina, tak všechno se soustřeďuje teďka na ten oxidační stres, který v našich buňkách běžně probíhá, ale někdy probíhá víc. Když se pohybujeme ve smogu, když jíme přepalovaná jídla, například smažená, tak toho oxidačního stresu je více. A my potřebujeme ty obranné mechanismy, abychom se s tady tím oxidačním stresem vypořádali. Těm se říká antioxidanty. A antioxidanty, když se řekne, tak co se vám vybaví třeba? Vitamin C, ano, ovoce, zelenina. Takže to je jeden takový reprezentant. Některé ty antioxidanty přijímáme potravou, jako třeba ten vitamin C. Tak určitě nás nepřekvapí, že vitamin C stoupl v té vegetariánské skupině, protože se pochopitelně zvýšila konzumace ovoce a zeleniny, takže tam vidíme vzestup oproti té kontrolní skupině v hladině vitamínu C. Ale co nás daleko víc zaujalo a co nás překvapilo, je vzestup v těch antioxidantech, které si tělo syntetizuje samo v enzymech, které jsou také velmi obranné, ale které si tělo musí syntetizovat samo. A to jsou superoxidismutáza na prostředním grafu. Tady vidíte naprosto enormní rozdíl mezi skupinami, obrovské zvýšení ve skupině vegetariánské a potom redukovaný glutation, zase naprosto markantní rozdíl mezi skupinami. Takže vůbec nebylo sporu, která dieta měla lepší účinky. My jsme uzavřeli jednoznačně, že jak z hlediska kompenzace cukrovky, tak z hlediska hmotnosti, tak z hlediska dalších parametrů vegetariánská strava byla daleko účinnější než ta běžně doporučovaná diabetická dieta. No ale naše studie trvala půl roku, co se s našimi pacienty dělo dál. Někdo často říká tak jako skepticky, no jo, ale tak studie skončila, tak určitě šli a vybílili řeznictví a přibrali daleko víc, než ubrali. Ale není to tak. My jsme pacienty sledovali ještě rok od ukončení studie z obou skupin a ještě rok od ukončení studie byl patrný rozdíl mezi skupinami, a ti lidé, co dodržovali původně tu vegetariánskou stravu, tak i přesto, že většina z nich už jako občas něco třeba ještě konzumovala z té vegetariánské stravy, ale v zásadě se dá říct, že konzumovali srovnatelnou dietu v obou skupinách, tak ještě rok od ukončení té studie byly patrné pozitivní účinky té 6-měsíční intervence. No a jak to vypadá s lidmi, kteří dlouhodobě jsou vegetariáni? Co myslíte? Můžou být zdraví. Můžou se dožívat dlouhého věku. Ano, můžou se dožívat dlouhého věku. V průměru se dožívají o 3,5 roku delšího života než nevegetariáni. A to je po adjustaci na ostatní faktory. To znamená, že zohledníte věk, pohlaví, míru fyzické aktivity, pitný režim, všechny tady ty faktory zohledníte a sledujete jenom vliv čistě vegetariánství oproti běžné populaci, tak vám vyjde, že v průměru se dožívají vegetariáni o 3,5 roku delšího života. Pokud nezohledníte ty ostatní faktory, tak ten rozdíl délce života může být až 10 let. Když k tomu, že se dobře stravujete, přidáte ještě pravidelnou fyzickou aktivitu, pití vody, pravidelný odpočinek a tak dále, tak ten rozdíl v délce života může být 10 let. Čím je to dáno, ta delší délka života? Na co nejčastěji v naší populaci lidé umírají? Ta je až na druhém místě, ale na prvním místě jsou kardiovaskulární choroby, nemoce srdce a cév. Na ty umírá v naší populaci přes polovinu lidí. A teprve druhým balíkem je rakovina, na ty umírá asi třetina lidí. Takže doopravdy ta vegetariánská strava pozitivně ovlivňuje ty nemoce srdce a cév. Jednak je to dáno tím, že vegetariáni mají nižší hladiny celkového i toho špatného LDL cholesterolu. Mají také nižší hodnoty krevního tlaku.
bývají štíhlejší, mají nižší body mass index a je u nich méně častá cukrovka, jak jsme si ukazovali na tom prvním diapozitivu. Snížené riziko rakoviny je dáno jednak snížením výskytu všech maligních nádorů. Když se vezme úplně všechny druhy rakoviny, tak vegetariáni jsou na tom lépe. Když se potom dělají další analýzy, tak zvláště pomáhá vegetariánská strava v prevenci kolorektálního karcinomu, to znamená rakoviny tlustého střeva a karcinomu prostaty u mužů a u žen je to potom rakovina prsu. Tak v těchto případech pomáhá ta vegetariánská strava více ještě, než když se to vezme všeobecně. No a teď mi řekněte, jak je možné, že ta vegetariánská strava takhle zlepšuje zdraví? My jsme si ukázali, že může výrazně pomoct doopravdy v léčbě té cukrovky, když už je, může pomoct v prevenci kardiovaskulární chorob rakoviny. Ty největší zabijáky, které nás dneska trápí. Řekněte mi, jak je to možné? Co obsahuje ta vegetariánská strava tak zázračného, že má takhle zázračné účinky? Že ten organismus nezatěžuje. A jak to dělá? Tam už jsou jako obsaženy enzymy hlavně, takže není třeba jako je doplňovat vlastních zásob. No, takže to je podstatná složka, která jako zůstane v tom organismu. No a ty enzymy ty přispívají jednak k trávení a jednak k léčení, že jo, mm-hmm. Léčbě, takže to je jako jedna věc. Děkuju. Vláknina, která je obsažená v těch rostlinných potravinách, zpomaluje vstřebávání těch cukrů, takže jednak přispívá k lepší kontrole toho krevního cukru u diabetiků, ale i pro nás zdravé, to má jako obrovské benefity, když jíme tu rostlinnou stravu, tak jednak i u nás nedochází k tak velkému výkyvu krevního cukru během dne, což vede k lepšímu soustředění, k lepší výkonnosti, ale i ve sportu a má to celou řadu dalších benefitů. Tak vláknina, to jsme se dotkli důležité složky. Co dalšího obsahuje rostlinná strava? Vitamíny, výborně. Co ještě? Minerály. Já bych řekla, jaký je rozdíl, že třeba když máte maso, tak jsem četla, že jedna v žaludku je 8 hodin, když to ta zelenina je 3 hodiny. Ano, a doba trávení teda a zatěžování toho. Hníje, než se to vytráví, že úplně 24 hodin a že to maso v těch střevech hníje, takže jako... Ano, zůstává vlastně i delší dobu celkově v těch střevech. Vlastně v každém tom oddílu toho zažívacího traktu zůstává déle to maso. No a dovedete si představit, když byste nechali maso při 36 stupních, co z něj bude za 2 dny. Co dál obsahuje ta rostlinná strava? No, hlavně rostlinná strava je převážně zásadní forma, aspoň syrový saláty a zeleniny jsou v zásadní formě, potřeba okurky, avokáda, velice výrazně zásadní formy, což naše tělo tím prospívá, protože náš organismus je postavený tak, aby vlastně optimálně fungoval v alkalinním prostředí. Když to maso je kyselotvorné, mléčné výrobky jsou kyselotvorné, soja kyselotvorná, to všechno prostě zatěžuje. Protože co potom tělo dělá s tou kyselostí? Musí nějakým způsobem se snažit neutralizovat, takže ono vyrábí mastní kyseliny nebo tuky. Jo? Navíc v tom mase je strašně moc parazitů, bakterií, ať jsou vařený a mrtvý nebo živý, tím hůř, tak prostě oni v našem těle žijou a močej do nás a kakají do nás. Ty další kyseliny se tvoří právě tím hnojivým procesem, jak ty bakterie a všechny hnusné věci, co v mase se dalo prostě v tom. Takže zásadotvornost té rostlinné stravy, aspoň většiny těch potravin, takže menší zátěž organismu kyselinami, které jsou potom vylučovány hlavně ledvinami, takže menší zátěž pro ledviny. A taky těžké kovy se hromadí v tučných tkáních zvířat, jako třeba velká ryba s ní menší a menší, takže on se hromadí mnoho, třeba i tisíc násobně tam víc těch těžkých kov, jako rtuč, akadmium a tak dále, takže ještě i maso a i ryby, tak jsem tam hromadil ty těžké kovy a co si vlastně udělal zase, se tady zapouřit do masné kyseliny. Takže menší zátěž i těmi těžkými kovy v té rostlinné stravě. Co ještě obsahuje ta rostlinná strava? Ještě vás něco napadne, ještě zkuste něco vymyslet. Co ještě obsahuje
vodu, taky potřebujeme. Tak, to je taky dobrá. Prosím? Cukry, ano, a díky té vláknině se vstřebávají pomalu. Takže vlákniny jsme se dotkli, s tím souvisí i nízký glykemický index. Co je glykemický index? To je zase diskutovaná věc. Když podáte 10 zdravým lidem nějaké jídlo, které obsahuje dané množství cukru, a srovnáte to potom s podáním čistého cukru, tak je to v podstatě ta plocha pod křivkou, kterou získáte prostě po tom jídle. Ve srovnání s tím cukrem, takže je to v podstatě poměr, nebo se vyjadřuje v procentech, ten glykemický index. A čím je nižší ten glykemický index, tím lépe. Čím pomaleji se ty cukry vstřebávají z té dané potraviny, tím lépe. No a rostlinné potraviny jsou právě charakteristické vysokým obsahem vlákniny, která zpomaluje vstřebávání cukrů, tím má tedy také nízký glykemický index. Dále tam máme antioxidanty. Z těch minerálů, které tady zazněly, tak rostlinná strava je zvláště bohatá na draslík a hořčík. To jsou nejdůležitější minerály, na které je rostlinná strava bohatá. Teďka, když si vezmeme tuky, možná často mají lidé pocit, že čím méně tuku, tím lépe. Ono to platí jenom do určité míry. Zase některé tuky jsou pro nás velmi prospěšné a je důležité je v určité míře přijímat. Olivový olej a v olivovém oleji jsou právě omega. Ty zrovna moc ne. Omega 6, omega 9. Ale tady ty jsou zrovna, těm se říká monoenové nebo mononenasycené mastné kyseliny, tak tam je právě na to bohatý ten olivový olej, výborně. A u vegetariánů je také nižší poměr. Mluví se hodně o těch nasycených mastných kyselinách, jako o těch škodlivých. Ty jsou hlavně v mase, v sýrech, v mléčných výrobcích. Tak ty nasycené mastné kyseliny vlastně v celé rostlinné říši se vyskytují ve větší míře pouze ve dvou potravinách. A to je kokosový tuk a palmový tuk. Takže pokud nekonzumujete v nějaké velké míře tady ty dva tuky, které jsou zrovna nejméně vhodné z té rostlinné říše, tak automaticky snižujete množství těch nasycených mastných kyselin, které přijímáte, ve prospěch těch polynenasycených, to znamená více nenasycených mastných kyselin. A to je velmi prospěšné už samo o sobě. Tak další velká kapitola jsou rostlinné bílkoviny. Často je to nedoceňované, protože to složení těch rostlinných bílkovin je velmi unikátní a rostlinné potraviny obecně obsahují více těch neesenciálních mastných kyselin, těch, které si sice tělo dokáže vytvořit samo, ale ukazuje se, že i ty, které, když je přijímáme potravou, tak mají velmi pozitivní účinky, zvláště u diabetiků na sekreci glukagonu. Protože u diabetiků není porucha sekrece pouze inzulínu, ale je tam vlastně narušená ta rovnováha mezi inzulínem a glukagonem. A přesně ty rostlinné bílkoviny mají pozitivní účinky na sekreci toho glukagonu. No a výborným diskutovaným problémem v dnešní době je střevní mikroflora. A chtěla bych se vás v této souvislosti zeptat, co jsou probiotika a co jsou prebiotika. Jsou to dva takové podobné pojmy. Většinou vidíte třeba na jogurtech. Jogurt s probiotickou kulturou. Co to znamená? Probiotika. Probiotická kultura. Ano, a jakým způsobem toho dosahuje? V tom jogurtu už jsou ty bakterie, které mají jakoby v tom vašem zažívacím traktu být prospěšné. Nicméně po požití takového jogurtu většina jich cípne hnedka v žaludku, že jo? Takže to minimum, co se dostane do toho střeva, tak možná tam chvilku přežije, ale když to zajíte nějakým dobrým hamburgerem, tak vlastně ty bakterie, které se pomnoží z toho hamburgeru, to naprosto vytlačí a jako jeden jogurt, jako žádný jogurt a za chvíli doopravdy jsou to hodiny, kdy po takovém přípravku není ani stopy. Tak to jsou probiotika. Nicméně je velmi propagovaná jako téměř nezbytná součást zdravého jídelníčku, abyste měli zdravou střevní mikroflóru. Na druhou stranu prebiotika jsou potrava pro ty příznivé bakterie. Ta projde žaludkem v podstatě neporušená a dostane se doopravdy do toho střeva.
kde slouží jako potrava těm hodným bakteriím, které jsou pro nás prospěšné. A kde jsou prebiotika obsažená? Nejvíc prebiotik je v česneku, v cibuli a v obilovinách. Jaký obrovský vliv má naše střevní mikroflora, bylo ukázáno na jednom takovém zajímavém experimentu, který vám teďka zreprodukuju. Znáte všichni to vyšetření tlustého střeva, kterému se říká koloskopie. Zavede se prostě hadička do konečníku, no a oni přesně tady ta vyšetření koloskopická dělali. No a dobrovolníkům, kteří samozřejmě předem s tím souhlasili a podepsali informovaný souhlas, tak u kontrolní skupiny, když dělali tady to vyšetření, tak ten výplach z toho střeva, kterým prostě vypláchli, tak jim potom vrátili zpátky. To byla kontrolní skupina. Ale u experimentální skupiny vlastně došlo k tomu, že ti lidé dělali tu koloskopii jak štíhlým lidem, tak obézním. A poté, co s tím ti lidé souhlasili, tak 10 lidem obézním vrátili ne ten jejich obsah, ale vlastně výplach ze střeva těch štíhlých lidí. A došlo k hmotnostnímu úbytku u těch obézních. Jenom tady tím zásahem, jenom tím, že jim změnili vlastně tu střevní mikroflóru. Takže to je jako enormně mocná věc, to naše střevo hraje obrovskou roli v naší imunitě, ale i v rozvoji právě tady těch metabolických nemocí, jako je nadváha, obezita a cukrovka. No a rostlinná strava je právě velmi bohatá na tady ta prebiotika, na tu potravu pro tady ty hodné bakterie, které nás vlastně před tady těmi chorobami chrání. Tak, dostáváme se k pátému bodu. Co to je? Mýty ve vegetariánství. Problémy, které si lidé myslí, že jsou problémy a přitom problémy nejsou. Co vás třeba napadá, když se řekne vegetariánství? Napadá vás nějaký problém? K čemu by mohlo dojít? K nějakému nedostatku? No většinou se říká, že Bčka, B12 jako... Ale to může být doopravdy problém, k tomu se dostaneme ve skutečných problémech. Málo bílkovin, výborně, tak to je přesně mýtus, o kterém budeme mluvit. Kalcium. Další problém, který vás může napadnout. Pesticidy, ano. Že člověk vlastně nikdy nemůže jít zdravě, protože sice nekonzumuje škodliviny z masa, ale o to víc jich dostane jako z těch pěstovaných potravin. Co byste řekli na tady tu námitku? V mase jsou daleko koncentrovanější a navíc ta rostlinná potrava obsahuje spoustu vlákniny, která vlastně téměř eliminuje ten účinek těch pesticidů. A vy jste ještě něco říkal? Nějaký mýtus? Jsou všechny esenciální vlastní kyseliny. Tak to už je hodně starý mýtus, ten už ani teda nezmiňuju. Ale děkuju. Ale bohužel je to pravda. DHA prostě v zrnách ovoce není. Tak to je další téma, k tomu se dostaneme. Tak. Takže první takový mýtus je, že když je člověk vegetarián, tak nemůže mít dostatek bílkovin a dostatek kvalitních bílkovin. Takže se vymezuje v podstatě pojem kvalitní bílkovina. To je ta bílkovina z masa. A potom nekvalitní, tak to je ta z těch rostlinných potravin. Tak to je naprostý mýtus. Samozřejmě rostlinná potrava je bohatá na všechny aminokyseliny, které potřebujeme. Jednak na ty esenciální a jednak jsme si ukázali, že i ty neesenciální, které si sice dokážeme syntetizovat, ale když je více přijímáme potravu, tak mají značně pozitivní účinky. Živočišné bílkoviny sami o sobě zvyšují riziko obezity, kdežto rostlinné bílkoviny toto riziko snižují. Jenom když vezmete bílkoviny, když k tomu nepřidáte žádný tuk, to jsou experimenty, jo? Že doopravdy vyizolujete rostlinné bílkoviny, vyizolujete živočišné bílkoviny. Ty bílkoviny sami o sobě mají tady ten účinek. Rostlinné bílkoviny také snižují krevní lipidy, zvláště ten škodlivý LDL cholesterol. A jenom samotné vynechání červeného masa snižuje odpady bílkovin do moče u diabetiků.
Takže zvláště člověk, který už začíná mít trochu třeba poškozené ledviny s cukrovkou, tak pro ně je extrémně důležité, aby pokud možno úplně vynechal maso z jídelníčku, protože se prokázalo, že pokud člověk přejde na úplně čistě rostlinnou stravu, tak tady to postupné selhávání těch ledvin, to postupné zhoršování funkce ledvin se může zastavit. My nedokážeme už vrátit čas zpátky, nedokážeme vrátit ty buňky, které odumřely v těch ledvinách, tu funkci vrátit nedokážeme, ale můžeme zastavit aspoň to pokračující selhávání a pokračující zhoršování funkce. Tady ten graf jenom ukazuje, je to crossover studie, to znamená, že v náhodném pořadí lidi začali buď konzumací živočišných bílkovin, nebo rostlinných. A tady vidíte hladinu krevního cholesterolu. Při těch živočišných bílkovinách se nijak zvlášť neměnila. Na druhou stranu při přechodu potom na rostlinné bílkoviny se výrazně snížila. Tady zase ti, co začali těmi rostlinnými bílkoviny, výrazně se snížil ten krevní cholesterol. Při přechodu na živočišné se potom zvýšil. Tak, jedna z aminokyselin, která je zvláště prospěšná v rostlinné stravě, je arginin. Říká vám to něco arginin? Asi moc ne, že? Ale ve Spojených státech byla jednu dobu móda, že lidé si kupovali arginin v tabletách pro jeho prospěšné účinky. Víte, jaké účinky? Arginin. Přispívá k nárůstu svalové hmoty a přispívá regenerace a přispívá k relaxaci cév, protože je to vlastně donor dusíku, ze kterého se potom tvoří oxid dusnatý. Jo? Ve vašich cévách vlastně vede potom k relaxaci cév, takže je velmi, velmi prospěšný. A když se podíváte na živočišné potraviny, tak vidíte, že jsou velmi chudé na arginin. To jsou jako stopová množství. Když se podíváte naopak na rostlinné potraviny, tak vidíte, že toho argininu obsahují daleko více. A když se podíváte na ořechy, obiloviny a semínka, tak vidíte nesrovnatelně vyšší koncentrace toho argininu než v těch živočišných potravinách. Další zajímavou aminokyselinou v rostlinné stravě je tryptofan. Tryptofan je prekurzor serotoninu v mozku, který je zodpovědný za naši dobrou náladu. Lidé, kteří mají depresi, tak mají málo serotoninu v mozku. A my všichni si můžeme trochu pomoct stravou. Jako můžeme si trochu zvýšit to množství toho tryptofanu, které konzumujeme. Ale co je důležité? Ono nezáleží na absolutním množství tryptofanu, které konzumujeme, protože ty aminokyseliny potom spolu kompetují o vstup přes hematoencefalickou bariéru, takže vlastně záleží na procentuálním zastoupení toho tryptofanu v těch potravinách. No a když se podíváte zase na ty živočišné potraviny, tak vidíte, že toho tryptofanu procentuálně je tam rozhodně méně než polovina. A jakmile přestoupíme zase k rostlinné říši, tak když se dostaneme zvláště do oblasti luštěnin, ořechů, semínek, tofu, ořechy a nejbohatším zdrojem je sezamové semínko, které má 80% tryptofanu. Takže jestli chcete mít dobrou náladu, úplně ideální je rozemleté sezamové semínko, tahiny, pasta, tak to je úplně ideální, hodně používané v arabské kuchyni. Když si děláte falafel, hummus, tak úplně ideálně zapadá do tohoto typu stravy. Má velmi pozitivní účinky na vaši náladu. Prosím, nějaký dotaz? Jak se jmenovala ta pasta z toho sezamu? Tahiny. Můžete si to vyrobit i doma. Když máte výkonný mixer, tak no. Je možný rozmixovat ta semínka až na úplnou pastu. A nic tam není přidaného, jenom ty semínka. Někdy se, přesně tak, to semínko se nejdřív opraží, teprve potom se rozmixuje. Nemusíte tam už nic extra přidávat. Většinou v těch kupovaných je to trochu dosolené, že tam je přidaného trochu soli.
Tak, to jsme měli první mýtus rostlinné bílkoviny, že jsou méně cenné a přitom jsme viděli, kolik prospěšných aminokyselin tam je a jaké mají pozitivní účinky na naše zdraví. Druhý takový běžný mýtus ohledně vegetariánské stravy je železo. Že vegetariáni musí mít nedostatek železa a tím pochopitelně správný vegetarián musí být bledý, musí být unavený, vypadat mdle. To je takový jako běžný obraz v naší populaci vegetariánů. Co se týče toho železa, tak je pravda, že hemové železo z masa se vstřebává rychleji a vstřebává se ho více než z těch rostlinných produktů. To je pravda. Na druhou stranu, vitamin C, který je zároveň obsažený v rostlinných potravinách, tak zvyšuje vstřebávání toho železa. A ukazuje se, že anémie z nedostatku železa, teda chudokrevnost, která vzniká v důsledku nedostatku železa, je stejně častá u vegetariánů jako u nevegetariánů. A tam se neliší mezi sebou ani všežravci, ani laktoovo-vegetariáni, ani vegani. Chudokrevnost z nedostatku železa vzniká ve všech třech skupinách přibližně ve stejné míře. Takže pochopitelně i vegetarián může mít anémii z nedostatku železa, ale se stejným rizikem jako kterýkoliv jiný člověk v běžné populaci. A jako v běžné populaci to není tím, že by železa málo přijímal, ale většinou je tam jiný problém, jako třeba celiakie, prostě poruchy vstřebávání, tak je potřeba, když člověk zjistí nedostatek železa s tím spojenou chudokrevnost, tak pátrat dál, neříct, no to máte z toho, že jste vegetarián, ale je potřeba pátrat dál a doopravdy udělat důkladné vyšetření a vyloučit zvláště tu celiaky. Na druhou stranu, hladiny zásobní formy železa, která se jmenuje feritín, tak tam už se ty skupiny liší. Hladiny feritínu, zásobní formy železa, jsou nejvyšší u žravců, nižší u laktoovo-vegetariánů a nejnižší u veganů. A to se často uvádělo jako argument, no vidíte, sice toho železa je teda dostatek, ale ti vegetariáni ho mají teda málo a to je hrozně špatně. No ale ukazuje se, že zase, když toho feritínu máme moc, tak to dělá obrovské škody. Ukazuje se, že nadbytek železa zvyšuje riziko cukrovky. Například se zjistilo, že když lidem odpouštěli žilou, prostě klasické pouštění žilou, tak to zlepšovalo jejich prognózu a mělo to protektivní účinek na vznik cukrovky. Proti vzniku cukrovky to působilo. Takže železo hraje také roli v patogeneze renálního selhání, včetně diabetické nefropatie. V tom poškozování ledvin hraje také klíčovou roli. V jedné studii sledovali relativní riziko rozvoje diabetu podle hemového železa, které lidé přijímali. A vidíte, že relativní riziko rozvoje cukrovky bylo přímo spojeno s tím, kolik toho hemového železa přijímali. Takže čím více toho hemového železa z masa přijímáte, tím vyšší je u vás riziko, že se u vás rozvine cukrovka. Naopak, to rostlinné železo, železo z rostlinných zdrojů, v této samé studii mělo protektivní účinky. Klasicky zmiňované omega-3 nenasycené mastné kyseliny, eicosapentaenová a docosahexaenová kyselina, se nacházejí v největší míře doopravdy v rybách, v rybím oleji. V tom rybím oleji se nachází vlastně takovou koncentrací. Malé ryby jsou požírány většími rybami a ty my pochytáme a z toho rybího oleje potom vlastně máme ty omega-3 nenasycené mastné kyseliny. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že i v rostlinách jsou omega-3 nenasycené mastné kyseliny, zvláště alfa-linolenová kyselina. A ta je nejvíce obsažena v lněném semínku, to je úplně nejbohatší zdroj. Sezamové semínko bylo nejbohatší zdroj čeho? Ne? Tryptofanu pro dobrou náladu. A teď tady máme lněné semínko, které je bohatým zdrojem těch omega-3 kyseliny alfa-linolenové. Ale tato kyselina je obsažena i v dalších olejích a dalších semínkách. Je to tak například řepkový olej, sojový olej, vlašské ořechy, ale také v listové zelenině. I když procentuálně v listové zelenině nemáte tolik toho oleje, tak ale ten olej, který v ní je, tak je přímo nacpaný těma omega-3.
Takže je potřeba si uvědomit, že i v rostlinné potravě jsou omega-3. Není to otázka jenom ryb. No a teďka takovou trochu provokativní studii vám ukážu. Tady ty všechny poznatky a ten humbuk ohledně ryb byl založený na těch pozorovacích studiích. Pozorovali, srovnávali lidi, kteří jedí více ryby, oproti těm, kteří jedí ryby méně. Ale co se stane při intervenčních studiích, když těm lidem dáte více ryb, než doposud jedli? V jedné studii srovnávali zvýšenou konzumaci ryb s klasicky doporučovanou racionální stravou. No a představte si, že sledovali ty lidi po dobu 4 let a zjistili, že ve skupině, která konzumovala ryby, oproti té, která konzumovala tu racionální stravu, byla zvýšená úmrtnost, jak celková, na všechny onemocnění, tak také zvýšená úmrtnost na kardiovaskulární onemocnění. Takže ryby, které se prostě tvrdilo, že musíte jíst pro zdravé srdce, tak naopak, tady ta intervenční studie ukázala, že když zavedeme do toho jídelníčku větší konzumaci ryb, může to vést k většímu riziku, jak celkovému úmrtí, tak na úmrtí na kardiovaskulární choroby. V podstatě dnešní konsenzus v kardiologii je, že máme nedostatek dlouhodobých studií, které se zabývají účinkem těch omega-3 nenasycených mastných kyselin z ryb, a nemůžeme tedy činit momentálně žádné konkrétní závěry a konkrétní doporučení pro běžnou populaci, protože těch dat máme nedostatek, máme jich málo. Podívejme se teďka na omega-3 nenasycené mastné kyseliny v souvislosti s cukrovkou. Jsou některé studie, které ukazují, že by ty omega-3 nenasycené kyseliny mohly mít pozitivní účinek, že by mohly chránit před vznikem cukrovky. Pak jsou studie, které neukazují žádný vliv, a naopak jsou studie, které ukazují, že by mohly vést ke zvýšení výskytu cukrovky. Když dáme intervenčně ty omega-3 nenasycené mastné kyseliny diabetikům, tak v zásadě ve studiích nebyl pozorován žádný vliv ani na inzulinovou rezistenci, ani na glukózovou toleranci, ani na funkci beta buněk. Nebyl tam žádný účinek. A některé studie dokonce ukázaly zhoršení kompenzace cukrovky. Poté, co jim přidali do jídelníčku ty omega-3 nenasycené mastné kyseliny, mělo to přesně nežádoucí účinky na kompenzaci cukrovky. Takže to máme ty rybí omega-3, ty, které často slýcháme, jak jsou hrozně prospěšné a že je musíme konzumovat. Tak tady to jsou kontroverzní data, která spíše ukazují, že mohou být značně škodlivé, a všeobecný konsenzus odborné veřejnosti je takový, že nemáme momentálně dostatek dat, abychom mohli dělat celoplošná doporučení. Můžu se zeptat ještě, ano? Jaký máte názor na ty tuky, třeba jak teďka je pořád v televizi ta alfa, flora. Tam taky myslíte tu floru proaktiv? Nebo obyčejnou floru? Taky jsou tam ty 3 až 6 omega, nebo já nevím, jak to tam je. No, že jaký máte na to názor a na jejich konzumaci? Obecně tady ty stužené tuky, když už kupujeme stužený tuk, tak je potřeba dát pozor, jednak aby nebyl jeden z těch nejlevnější. Třeba Flora je renomovaná značka, no. A obsahuje doopravdy jenom stopy takzvaných transmastných kyselin. Na to se vždycky dívejte, na tady těch tucích. Transmastné kyseliny. Ty jsou velmi škodlivé, podobně jako ty nasycené mastné kyseliny z másla nebo ze sádla, tak ty transmastné kyseliny jsou škodlivé. A když si koupíte nějaký levný stužený tuk, tak tam jsou často ve značné množství. Takže těm levným margarínům se úplně vyhýbat. Když už kupujete margarín, tak od renomovaných značek Flora, tak Rama. Nicméně zase jejich velká konzumace také prospěšná není. Je dobré vyrábět si spíš pomazánky na to mazání a nepoužívat to úplně každodenně a ke všem účelům. Je dobré tady ty stužené tuky omezovat a spíše používat tuky v přirozených zdrojích, to znamená v ořeších, semínkách, a používat kvalitní zastudené lisované oleje. To je preferenční zdroj těch našich tuků v potravě.
Když si občas dáte ještě potom flóru a namažete si, tak jo, dobrý, ale není dobrý každý den, třikrát denně prostě k jídlu si to dávat. Tak, pojďme se teďka podívat na vliv toho příjmu té alfa-linolenové z těch rostlinných zdrojů. To byla studie na více než 76 tisících zdravotních sester, takže obrovská studie. A vidíme, že ve skupině, která konzumovala nejvíce té alfa-linolenové kyseliny, byla pouze poloviční úmrtnost na kardiovaskulární choroby, než v té skupině, která konzumovala tady té alfa-linolenové kyseliny nejméně. Takže ještě jednou mi řekněte ty zdroje té alfa-linolenové kyseliny. Nejbohatší zdroj. Hnědé semínko, ano. Tak, když se dá alfa-linolenová kyselina jako intervence, zvýší se její příjem tedy do jídelníčku, tak vede ke snížení tuků po jídle. Vlastně vy přirozeně, když sníte jídlo, tak samozřejmě ten tuk, který je obsažený v tom jídle, tak vede k tomu, že ty vaše krevní tuky stoupnou. No ale po některém jídle stoupnou prostě víc a po některém míň. A ta alfa-linolenová zrovna vede k tomu, že stoupnou méně a to má značně protektivní účinky zase na vaše srdce. Nejenom krevní cukr po jídle, ale i to, jak hodně vám stoupnou ty tuky po jídle, má značný význam pro zdraví našeho srdce. Nevede ke zvýšení oxidability LDL částic na rozdíl od EPA a DHA a potlačuje také aterogenní účinek cholesterolu a transmastných kyselin. V poslední době se ukazují ještě další alternativní zdroje rostlinných omega-3 nenasycených mastných kyselin. Jedním takovým zajímavým zdrojem je rostlina, která se jmenuje hadinec citrocelovitý. Je to vlastně planá rostlina a ta omega-3 nenasycená kyselina, která se z ní izolovala, je kyselina stearidonová a ta měla velmi dobré účinky na krevní tuky. Takže to je spíše asi hudba budoucnosti. Možná najdeme ještě další rostlinné zdroje tady té nové omega-3 nenasycené mastné kyseliny z rostlinných zdrojů. Tak, jaké jsou ale možné problémy, když začneme konzumovat vegetariánskou stravu, čeho bychom si měli být vědomi, jak se stavit ten svůj jídelníček, abychom se vyhnuli tomu, že nám něco doopravdy bude chybět. Tak jaké jsou možné doopravdové problémy? U striktních veganů, kteří jsou vegany déle než 5 let, může postupem času dojít k rozvoji nedostatku vitamínu B12, takže jenom je potřeba mít prostě na paměti, že pokud máte vegetariánský jídelníček, lépe řečeno, pokud máte striktně veganský jídelníček, tak na ten vitamín B12 je potřeba pamatovat. Je potřeba ho aktivně v tom jídelníčku si uvědomovat, v čem je obsažený, tak abychom neměli jeho nedostatek. Další faktor, který může spolupůsobit, je stárnutí. Protože lidé, jak stárnou, tak jsou více náchylní, že se u nich projeví ten nedostatek vitamínu B12. A také další faktor je užívání metformínu u diabetiků, které může zase snížit tu hladinu toho vitamínu B12. Takže když jste starší diabetik a ještě jste vegetarián, vegan, tak doopravdy je to důvod jenom nechat si tu hladinu vitamínu B12 překontrolovat a dbát na dostatečný příjem v tom jídelníčku. Další faktor, který se uvádí v našich podmínkách, je, že jsme příliš hygieničtí, protože vlastně, když bychom trochu méně důkladně omývali tu zeleninu, tak bychom taky získávali ty půdní bakterie. A broušky. Takže to je další možný zdroj vitamínu B12. Tak, pojďme na další možný problém. A to je kalcium a vitamin D u striktních veganů. Vegani jsou obrovsky diverzní populace a když máte dobře poskládaný veganský jídelníček, vůbec nemusíte mít nedostatek vitamínu D ani vápníku. Ale zase jsou to živiny, u kterých je potřeba dbát zvýšené opatrnosti a více na to myslet než u ostatních živin. Jedna studie z Oxfordu ukázala,
že příjem vápníku byl u nevegetariánů a laktovegetariánů srovnatelný. Na druhou stranu u veganů byl podstatně nižší. Hlavním příjmem, hlavním zdrojem vápníku a vitamínu D u laktovegetariánů a u běžné populace je co? Prosím? Tvaroh, mlíko. Vajíčka. Tak kalcium je taky v sezamovém semínku, ano, i ve vajíčkách. Ale jak už tady zaznělo, nejenom mléčné výrobky a vajíčka obsahují vápník. Jo? Můžete ho konzumovat v semínkách, ale je potřeba na to prostě zvýšeně dbát, abyste toho vápníku měli dostatek. Tak a dalšími takovými dvěma minerály, které jsem dala do závorky, je ještě zinek a jod. Vegetariáni jsou obrovsky diverzní populace, co se týče příjmu zinku. V čem je obsažený zinek? V dýňovým semínku. Zase jsou to hlavně semínka, ořechy. Takže jenže když se řekne vegetarián, tak tam spadají i ti lidé, co jenom vynechají maso z jídelníčku, kteří prostě nekonzumují v podstatě žádná semínka, ořechy, tak u těch může dojít k tomu, že toho zinku mají nedostatek. Respektive nebyl popsán v naší populaci úplný nedostatek, jako nějaký totální deficit v našich, jako v našich západních zemích, ale ten příjem, že byl tak jako na hranici normy. Jo? Na druhou stranu, když jsou vegetariáni, kteří konzumují pravidelně semínka, ořechy, tak ten jejich příjem může být daleko vyšší, než je ta doporučovaná bezpodmínečně nutná norma. Takže zase jenom mít v hlavě, že ořechy, semínka určitě patří do vegetariánského jídelníčku, jsou důležitou součástí. A slunečnicová, to je taky dobrý? Ano, ano, všechna semínka. Všechna. Tak a posledním možným problémem, který zmiňuji jenom pro úplnost, je nedostatek jodu u jedné skupiny veganů, která se vyhýbala i jodidované soli, jakože nechtěli konzumovat nic, co pochází z civilizace. Zrovna se nacházeli ještě v oblasti, kde půda byla chudá na jod, tak měli prostě smůlu, že i ty plodiny obsahovaly málo jodu. Tak to je taková spíš kazuistika, která je popsaná v literatuře. Ale pokud konzumujete normální jodidovanou sůl, tak tady ten nedostatek vám určitě nehrozí. Dokonce se prodává sůl jodidovaná vlastně pomocí těch mořských řas. Tak ta je úžasná, protože vlastně kromě toho samotného jodu získáte ještě daleko více minerálů a úžasných látek. Tak, dostáváme se k poslední části naší přednášky a to je oficiální stanovisko odborných společností. Já jsem pro vás připravila oficiální stanovisko jednak Světové zdravotnické organizace, jednak Kanadské dietologické asociace a jednak Americké dietologické asociace. V současné době je vegetariánská strava diskutována také Českou diabetologickou společností, která k ní také chce zaujmout oficiální stanovisko a bude potom oficiálně dostupné. Takže všechny ty tři společnosti jmenované se shodnou, že přiměřeně plánovaná vegetariánská strava, a to včetně veganské, je zdravá, obsahuje dostatečné množství všech potřebných živin a může být prospěšná v prevenci i v léčbě některých nemocí. A my jsme dneska mluvili o cukrovce, může být prospěšná v prevenci i v léčbě cukrovky druhého typu. Dobře plánovaná vegetariánská strava je vhodná pro jedince během všech stádií života, včetně těhotenství, kojení, kojeneckého věku, dětství, dospívání a je vhodná i pro sportovce. Vegetariánská strava může obsahovat doporučovaná množství všech živin, včetně bílkovin a všech problematických živin, o kterých jsme mluvili. Ale vzhledem k variabilitě jídelních zvyklostí mezi vegetariány je důležité individuální posouzení jídelníčku, je důležité, aby zvláště opomíjená semínka a oříšky byly také součástí vegetariánského jídelníčku. A tak ve sporných případech nutriční terapeut může hrát klíčovou roli v edukaci vegetariánů ohledně vhodných zdrojů specifických živin, možností nákupu a přípravy různých jídel a dietních úprav tak, aby byly naplněny všechny nutriční požadavky. Takže vegetariánskou stravu lze pacientům s diabetem druhého typu doporučit, ale je dobré tak činit po konzultaci s lékařem a pod vedením nutričního terapeuta.
My momentálně pracujeme s paní profesorkou Pelikánovou a s našimi dvěma nutričními sestrami Vlaďkou Havlovou a Růženou Milatovou na přípravě knihy, která má přijít už do tisku, která se bude jmenovat Vegetariánská strava v léčbě cukrovky. Pokud budete nějak ještě mít nějaké další dotazy, tak budu tady ještě chvíli k dispozici, tak se můžete ptát ještě dál. Děkuju.